Já bych chtěl festivalu popřát k tomu 20. výročí, aby pořád platilo to, že když diváci chodí do kina a vidí filmy o strašně závažných věcech ve světě, o porušování lidských práv, o útlaku lidí ze strany mocných, aby to nebylo jenom, že jdou do kina, ale aby to aspoň v někom z nich generovalo energii, něco s tím dělat, mluvit o tom, něco podniknout, přidat se k něčemu. Protože myslím, že vlastně to je důvod, proč jeden svět existuje především. Takže bych rád, aby tuhle tu roli plnil i dál a možná víc než v posledních letech. Hodně štěstí.